Tata je tady. Podívej, jak vyleze. Cinco. A to je velmi lidský. Jsem pokvora, mám. To není sranda. Ty tak on to je papa, tátovi. Je papa. Tak, papa, tátovi. Papa. Jdeš ty? Tomáš se snaží, jdeš ty? Jdeš ty na toho, kdo nazvala. Hapáš. Ty hapáš? Hapáš. Ježišmarja, tak a teď malé spáč. Dělej.